Takže čau lidi, já jsem Aňa a o dalším videu bude vlastně další GTAčko a jsem na tom samém místě, jak jsme to ukončovali minule. Tak jo, asi vyjde tady ten díl trošičku dřív, takže se moc omlouvám a asi nejspíše pojedeme někam, já už nevím vůbec kam, takže se asi koukneme na mapu. A asi kde pak máme dům, až tak daleko, jo? O, dobře. Tak, my si teďka vyznačíme, kde, kam chceme jet. Ale čím si to máme? Vlastně, jo. Máme to. Tak dobře. Tak asi už můžeme jet. A já to asi střihnu. Tak ne? Asi budu natáčet cestou i tu cestu, aby to bylo trošičku zajímavější. A je, já jsem jela obráceně. No, tak to nevadí. Tak pojedeme i takhle. Dobroš. Tak jo. Tady asi zatočíme, že ano? Ano, tady zatočíme. Možná bychom si mohli vzít lepší auto, ale to je jedno. Jeď jenom auto hnusný. Promiňte, že tady nadává. No, to není jako zase nadávání moc. Já se nikdy u toho GTAčka nervuju. Počkat. Tak, konečně, asi bychom měli jet tady. Jako promiň, ale uhni. Uhni! Tyhle, tady to mají tak strašný provoz. To je strašný provoz, to je hrozný. Hej, ale kde to jsem? Já jsem si jakože... Jo, já jsem tady, no ale já nechci jít tady. Nechci jít jakože... Jo, tam chci. A jedeme teda. Jdeme teda na druhou stranu. A teda... Tak co je zase jakože? Já teda jedu hned teď, ale... V pohodě, už jsem doma. Backing. Hej, a to jakože musím jet. Dobře, tak já teda jedu. Kam mám teda jet a... A já teda jedu domů a asi se tam vyspím, protože... Do prčic. Protože je docela dost hodin a... Kam jedu? Jo, jedu správně. Docela dost hodin je. Tady je můj barák. Ček. Tak vystoupíme a jdem domů. A já to budu sestřihovat nejdřív asi to vyjde někde o půlnoci, já nevím vůbec. Takže se omlouvám, kdybych vás vzbudila tím. Ano, tady je můj barák a tady je... Co tam bylo vůbec? Jo, tam byla lékárnička.
Dobře, tak jo. Já nemůžu spát. Asi nemůžu spát, že ne? Tak mám někde jinde. Tak mám nahoře, ne? A kde já mám? Jo, já mám tamhle vlastně. Takže... Už asi teda půjdu spát. Tady už to je teda, aby šla spát. A spím už teda, no. Dáme, aby se vyspal prostě a já to teda stopnu. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dejte like a čus.